Okružní křižovatka na silnici první třídy číslo 11 na obchvatu Hradce Králové v Kuklenách byla vsazena do původní průsečné velmi nebezpečné křižovatky s rychlým průjezdem velkého počtu vozidel v přímém směru po silnici číslo 11. Levé odbočení a výjezd z vedlejších komunikací byl již takřka nemožný. Na situacích je znázorněno technické řešení okružní křižovatky vložené do plochy původní průsečné křižovatky, včetně retardace rychlosti vozidel na silnici číslo 11 z obou stran, vložením dělících ostrůvků před křižovatkou. Funkce této okružní křižovatky v extraviánu je z videozáznamu více než zřejmá. Okružní křižovatka vložená do nedělené čtyřpruhové silnice číslo 11 umožňuje bezpečné křížení vozidel z vedlejších komunikací se silnicí číslo 11.